Vítáme vás u už 11. dílu našeho podcastu Na pivu z analytiky. Od mikrofonu vás zdraví analytický tým investiční platformy Portu. Moje jméno je Lukáš Raška a se mnou jsou tady moje kolegové Marek Pokorný. Ahoj. A Marek Malina. Čau. Naše investiční pivo vás osvěží a doufáme, že vám bude chutnat. Opět vám přinášíme shrnutí toho nejzajímavějšího, co se událo ve světě financí a investic za poslední měsíc. Jako vždycky začneme akciovými indexy a dneska máme dobré zprávy, jsme v dobré náladě, protože řada akcí i indexů dosáhly na své nové historické maxima. Na all time high je třeba americký akciový index S&P 500, Nasdaq Composite nebo třeba Dow Jones. Dále je taky na maximech jsou na maximích akcie v Evropě, například uh, Stocks Europe 600, a daří se i japonským akcím. Japonský index Nikkei 225 překonal své historické maximum. Ano, je to tak, nálada je opravdu pozitivní. V té Americe to roste i navzdory tomu, že inflace sice v lednu klesla, ale méně než se čekalo. Současně činí nějakých 3,1 a FED vlastně to odůvodňuje tím, FED tím, tím to odůvodňuje to, že vlastně sníží sazby asi až v červnu s tím, že se počítalo původně už v březnu, ale trh, trh to vlastně moc nezajímá, ten se zaměřuje hlavně na tu umělou inteligenci, že že ty, nejen ty big techy, ale opravdu ta nálada je skvělá kvůli té umělé inteligenci a indexy tak rostou i navzdory tomu, že se nedaří uh, dávat inflaci pod kontrolu tak, jak by si Fed představoval? No, optimismus se šíří vlastně i v Evropě, a to je k tomu, že evropská ekonomika, či už jde o Evropskou unii, alebo o eurozónu, stále balancuje na hraně recesie, ale infláciu se úspěšně darí znižovat. Vo februári klesla v eurozóne na 2,6% z januárových 2,8% a dneska zasadala ECB, vlastně ta ničím neprekvapila a už po čtvrté v rade vlastně nechala úrokové sadzby na současné úrovni 4,5%, takže žádné prekvapeně. Jediné teda něčím novým prekvapilo, alebo novinkou, bolo to, že prognozy ohľadom inflace jsou také, že v roku 2024 by mala inflace dosáhnout 2% v Eurozone, čiže to je ten hlavní cíl ECBčky a v roku 2025 by mala klesu na 1,9%. Čo se týká potom toho dalšího znižování úrokových sadzieb, tak trhy se zhodu na tom, že by ECBčka mohla k tomu přistoupit buď na junovém zasadání, alebo na júlovom. Takže vlastně se dá očekávat ve stejné době, že to sníží jak Fed, tak ECB zhruba. Ano. Naproti tomu Česká národní banka už snižuje a to docela rezantně naposledy o 0,5% bodu a momentálně je ta hlavní sazba na úrovni 6,25%. Důvodem je, že v Česku ta inflace spadla hodně a rázem jsme se se Česko stalo premiantem a meziročně inflace v lednu 2024 byla. 2,3%, což je velmi blízko tomu inflačnímu cíli ve výši 2%. My na Slovensku jsme trošku horší, ale i u nás to směruje dobrým směrem. Vo februári vlastně inflace klesla o 2% body na 3,9% a pomalu se teda i my blížíme té cílové hranici 2%. Já bych tě ještě, Lukáši, trochu doplnil, že vlastně by snížila i další dvě sazby, a to diskontní a lombardní. Hmm o půlprocentního bodu. Diskontní sazba je vlastně úrok, za, za který si komerční banky půjčují nebo ukládají u České národní banky své peníze nad rámec nějakých jejich repo operací a dá se vlastně očekávat s tím obecným poklesem sazeb, že budou klesat i hypoteční sazby a to už vlastně teďka na bankovním trhu vidíme, že vlastně se to dost rozhýbalo po tom posledním snížení ČNB. Ale naproti tomu, když se snižují sazby, tak vlastně oslabovala česká koruna e, momenta, ale ustálila se nějaké kolem té hranice 24,5 korun za euro a očekává se i do budoucna, že by měla zůstat tady na té, na té úrovni přibližně. E, důvodem je, že e, Vlastně ČNB trošku mírnila ty očekávání ohledně snižování saze v budoucnu a třeba v budoucnu nebo v blízké době začnou už právě snižovat FED nebo ECB. No, tak je zhruba na tom teda ta Evropa a Amerika. Tak bychom se přesunuli trochu dále na východ do Azie, tak o, tam vlastně o, vládne ten japonský index Nikkei, protože ten... O, měl nejvyšší výnos už v roku 2023 a má zároveň najlepší štart aj v roku 2024, keď si pripísal už 20%. Tam vlastně tie dôvody naraz sú trochu iné ako v, v Evropě Európe alebo v Severnej Amerike. O, Japonsko na rozdiel od nás netrapila taká vysoká inflácia, čiže a Japonská centrálna banka nemusela pristúpiť k zvyšovaniu úrokových sadzieb. Ty úrokové sadzby sú tam naďalej na minime. A napriek tomu, že Japonsko je veľmi zadlužený a o, veľmi prestarnutý štát, tak vlastne japonské akcie prilákali vysoký kapitál od zahraničných investorov. Ako som spomínal, tie nízke rokové sadzby sú jeden faktor, ale zároveň sú tam nejaké ďalšie. Môžeme spomenúť zmeny v oblasti riadenia firiem. Do pozornosti dal japonské akcie aj Buffett so svojimi investíciami. Mm -hmm. A asi taky další velmi důležitý faktor bol slavnu cien. Který myslím, iba, že za posledních nějakých 5 rokov oslabilo proti americkému dolaru o tretinu a vlastně to pomáhá japonským exportérům zvyšovat zisky. Ale naproti tomu, když jsme v té Asii, tak se stále příliš nedaří Číně. Čínský index Hang Seng, tak ten letos zatím odeps, odepsal nějaká 3 komunistická čínská vláda se vlastně snaží nějak podpořit tu tamní ekonomiku, ale zatím se, jí, nebo zatím se jí to úplně nedaří. Jsou tam pořád i problémy s tím nemovitostním trhem vlastně v Číně. No a Čína se zatím takhle trápí. No. Je tam spíš teďka nějak začala nějaká naděje, protože Hang Seng a. sice si říkal, že je od nového roku v mínusu mírně, ale v únoru připsal 7,1%, naopak. Mm -hmm, jo. Což, což si myslím, že je určitě dost na Hang Seng, u kterého jsme zvyklí, že vlastně týden co týden jenom odepisuje. Mm -hmm. Takže nějaká naděje tam mezi investory panuje a nějaké peníze tam už se už začínají přelévat. A je to asi v návaznosti na ty na nějaké podporné balíčky, které Čína se snaží implementovat mm. v zemi? Ale... Je to tak, ale stále sa tam ako mieša, že tie pozitívne správy striedajú tie negatívne. Víme, mm. že ten uh, bankrot uh, Evergrande. Evergrande, ano, vlastně mm -hmm. uh, vlastne nasledoval teraz ďalší bankrot uh, developera Country Garden, ktorý nahromadil dlh 150 miliard uh, dolarů a vypadá, že ten príbeh dopadne opäť neslavne. A Vlastně v podstatě v každém díle jsme vzpomínali, že naozaj v tom sektore nehnuteľnosti v Číně mm -hmm. panují velké problémy, toho se investory obávají. Takže Čína, stále považ můžeme považovat ji za velmi riskantní region. Ale čeho se teď neobávají investoři, je nějaký neúspěch Bitcoinu. Jestli můžu takhle navázat trošku, protože Bitcoin po té, co v lednu došlo ke schválení těch spotových ETF v USA, tak ze začátku to nevypadalo úplně, že by to byl nějaký investiční hit, ale opak je pravdou a za poslední, řekněme, v únoru se to naplno rozjelo a Bitcoin teď v tomto týdnu překonal své historické maximum, na kterém byl naposledy v, roce, v listopadu roku 2021, překonal hranici 69 000 dolarů za minci a zdá se, že investoři věří, věří třeba tady těm ETF, do toho samozřejmě se navracejí k těm rizikovějším aktivům, jako jsou třeba technologické akcie a do toho se blíží vlastně Halving, který pro tu kryptoměnovou komunitu je takové znamení toho, že se blíží něco, nějaká bull run. <laughs> Tam je vlastně zajímavý, že v tom listopadu 21 ještě mnohem více o to zajímají retailoví investoři než než dnes, hmm. podle nějakých statistik na Google a podobně, takže je možné, že až se do toho opravdu obuje i ti ty, ty drobní investoři, hmm. že že to možná bude ještě výše, než, než jsme si mysleli. Uvidíme, rozhodně tady asi nebudeme hádat, kam se Bitcoin třeba dostane, a určitě bychom to, nebo já bych to aspoň doporučil jako nějakou zajímavou, zajímavý doplněk do portfolia, který může ozvášnit to, to, to tradiční portfolio třeba. Trochu okořenit, že? Okořenit. Ale na maximum se dostalo i zlato. Je to taková, takový trošku zvláštní paradox, protože zlato a bitcoin doteď vlastně nešly tolik v... v ne, neměli nějakou velkou korelaci, ale zlat to se na to maximum dostalo už před nějakou dobou, teď ho znovu překonalo a zdá se, že investoři se vrací tady k tomu, zla, tomu tradičnímu drahému kovu. Tam toho zlata to je teďka poměrně neobvyklé, protože ta cena se zvyšuje senumní dní v řadě a naposledy, v tom, naposledy se sedmou dní v řadě zvyšovala na konci roku 2021. A vlastně teďka stojí trojská unce přes nějakých 50 tisíc korun. Uhum. V přepočtu na dolary asi 2100 dolarů. To je. Uhum. Myslím, že je trošku víc, nějakých 2150. A to zlato vlastně reaguje najmä na to, že dolar klesá s tím výhledem na snižování úrokových sazeb A víme, že do zlato najviac koreluje právě s uhum. dolarom. Ale zajímavostí je, že například v januári centrální banky zvyšily své zlaté rezervy, rezervy zlata. Najviac za posledné měsíce, konkrétně o 39 tón to je například oproti decembru viac jako dvojnásobok a ide už o 8 mesiac v rádi, kdy centrální banky zvyšovali svoje zlaté rezervy. Já zmíním, že o, vlastně své rezervy zlata zvyšuje i čo nebo nějakou další dobu a právě i Česká národní banka možná tady k tomu trošku přispívá. Tím jedným kilom tím jedním kilem, ale i to může určitě udělat rozdíl. Aspoň malý. Tak pojďme se přesunout k tématu, které nás za poslední měsíc a něco, když jsme točili poslední podcast, zaujaly. Já bych rád zmínil americkou IT společnost Super Microcomputer, která nahradí v indexu S&P 500 společnost Whirlpool. A to kvůli tomu, že společnost v poslední době masivně rostla a za od začátku roku 2024 si připsala přes 200%, čímž vlastně násobně překonala i NVD a například šipaře ARM a roste vlastně díky tomu, díky čemu rostou i ostatní technologické společnosti, díky umělé inteligenci, ale vlastně díky tomu, že tahle společnost je méně známá a má menší tržní kapitalizaci, to znamená, že jí stačí méně prostředků, aby udělala větší pohyby než Například dražší NVD. Když jsme u té umělé inteligence, u té asi chvilku zůstaneme, tak další věc, která zaujala, je, že francouzský startup Mistral, který se právě zabývá umělou inteligencí, tak vlastně získal investici od Microsoftu, který GIF už investoval do OpenAI a v současnosti hodnota. Mistralu v nějakém ocenění přesahuje 2 dv miliardy dolarů, což dokázal vlastně za teprve devět za 9 měsíců. Takže určitě zajímavý výkon od evropské firmy, což vlastně nevidíme tak často. E, pojí se s tím i různé kontroverze, protože e, vlastně evropská unie komise se bojí nějakého monopolního postavení Microsoftu tady, tady v té oblasti, a tím, že vstoupil právě tady do té francouzské firmy, která vlastně poskytovala nějaké ty svoje modely open source, tak tam získává může získat nějakou takovou zajímavou konkurenční výhodu. Ten Mistral mnoho lidí nadchol v Evropě, protože víme, že žádný Big Tech není evropský, všetko jsou to v podstatě mm. americké firmy. Mnohí doufají, že právě Mistral by se mohl stať nějakým tím evropským Big techom, který by vyzval tu velkolepou sedmičku. Mm -hmm. No, uvidíme, či se sa, či sa to Mistralu podarí. Čím je například ten Mistral zaujímavý, tak ty jazykové modely od ChatGPT vraj stáli okolo 100 milionů dolarů, často i víc. Mm -hmm. A ten Mistral právě sa píší tím, že je o mnoho lacnější a že ten model měl stať jich iba zhruba 20 milionů, čiže rádovo má být lacnější a tím vlastně přilákal nejen Microsoft, ale v tom soukromém financování získal investice i od Nvidia nebo Salesforce, což jsou tedy další obrovské a významné společnosti. A když jsi zmínil tu Magnificent 7, tak na ní se teď trošku podíváme, protože nás zaujalo, že z ní tak trošku se začíná stávat Magnificent 6, protože z těch firm, které tam jsou, Alphabet, Amazon, Apple, Meta, Microsoft, Nvidia, tak to je těch šest, ale ta sedmá, Tesla, začíná vlastně trošku zaostávat v uvozovkách, Uh, tolik se jí teď nedaří a právě legendární v uvozovkách legendární investor Jim Kramer i uh, vlastně takto vyšoupnul vlastně z, té, z, toho elitního klubu. Ano, je to opravdu tak. Tesla momentálně spíš zbytek firm tahá dolů a je asi na čase, aby už jí nahradil někdo, který dostují svému jménu. <laughs> Já bych, já bych teda navázal na NVD, která reportovala poslední kvartální výsledky opět rekordní. Trh vlastně poměrně překvapila, protože už si trh říkal, že už není možné, aby to dál jako rostlo, ta akcie, ale ve čtvrtém čtvrtletí 24 zrostly tržby o nějakých 260% a od začátku roku akcie připsali přes 60% a Nvidia se dokonce stala čtvrtou nejhodnotnější společností současnosti, když předběhla Google a Amazon. Teďka, nevíme si, už není třetí, ona se tam... Už je, teď už je třetí. ...se Saudi Aramco se tam teď nějak... už předběhla Saudi Aramco. A kapitalizace překonala 2 biliony. Tak už dokonce třetí, no. A výsledky vlastně Nvidia byly takovým hlavnějším důvodem, proč proč opět trhy poslední měsíc rostly. No, v výsledků výsledkoch vlastně za poslední čtvrt rok NVIDIA zvýšila tržby meziročně o 281%, teda pardon, o 232% na 20 miliard a zisk o 770% na 12 miliard. Takže neskutečné číslo. Z té Magnificent 7 nebo Magnificent 6 ještě trošku podíváme na další firmu a to Apple. Ten teď zažívá trošku takové nešťastné období nebo takové smíšené období není to už nejcenejší firma světa, předběhl ho Microsoft no a teď přišly další rány Apple dostal pokutu od v Evropské unii od Evropské komise ve výši 500 milionů eur s tím, že porušoval nějaké antimonopolní pravidla když nějak upřednostňoval Apple Music a vlastně tady to byla nějaká, nějaký spor mezi Applem a Spotify. A potom další věc, která se stala u Apple, která ale třeba může spíš Apple pomoct, to uvidíme v budoucnu. To, že Apple se vzdal projektu na nějaké vlastní elektrické samořídící auto. Apple nikdy ten projekt oficiálně neoznámil, ale pracovalo na něm. Spousta lidí, tuším, že třeba 2000 lidí. No a všichni tady ti lidé teď budou. Na dlažbě? Ne, ne, právě nepůjdou <laughs> na dlažbu. Apple je přeřadil na jiné projekty a docela dost z nich přeřadil na uh, nějaký projekt, který se bude zabývat umělou inteligencí nečeka. Pro, ne? Proto, jsem, proto jsem právě říkal, že to může být do budoucna vlastně dobrá zpráva pro Apple, protože ti lidé, kteří určitě jsou zkušení tady, tak se zaměří na něco jiného, co teďka, k čemu se teďka dává velká budoucnost. Já bych tě ještě jenom doplnil, že vlastně Apple, jemu se teďka v poslední době nedaří moc kvůli těm prodejům iPhoneu v Číně, Aha. které mají slab, slabší čísla než se čekalo a Díky tomu vlastně akcie letos klesly o 9 což je na Apple nezvyk. A hlavně, keď zobereme uh, zobereme do úvahy, že akcové trhy rastou. Mm -hmm. Zároveň Krasne si tak. myslím, že je dobrý krok opustit uh, teda plán vyvíjet vlastné auto. Mm. preto, lebo právě víme, jak se při tom vývoji elektromobilů trápia uh, nové startupy, ale i Tesla. Hej. Čiže jde uh -huh. o velmi konkurenčné odvětví. A Tesla tam, teda, teda pardon, Apple mi tam aj tak úplně uh, neseděl. A keď jsme uzavřeli teda Magnificent 7, tak ako Európania a furt hledají nějaké svoje vlastné uh, alternativy, tak konečně jednu našli. Nazývá se Granolas, ide o zoskupenie akcí, které uh, spolu dosiahli v minulém roku tržby 556 miliard dolarů. A jejich uh, kombinovaná hodnota je 2,7 biliona dolarů tak právě tieto spoločnosti, to zo které ktoré sa teda skladá zo so spoločnosti GSK, Roche, ASML, Nestle, Novartis, Novo Nordisk, L'Oreal, Louis Vuitton, Moet, Hennessy, AstraZeneca, SAP a Sanofi, tak toto zoskupení dosiahlo od, rok, od júla 2021 do súčasnosti výnos 165%, čo je vlastně ekvivalent toho, aký výnos přinesl vlastne Magnificent 7, takže hmm. vlastně Ale... viacero lidí upozornilo, že máme tu alternativu a i my tu v Evropě. Ale dal bych to trošku do kontextu, ty jsi říkal, že to je nějakých, že to ohodnocení těch firm je nějakých 2,7 bilionů dolarů, což by vlastně, kdyby to byla v uvozovkách jedna akcie, tak by to řadilo uh, tady tu akci mezi vlastně Microsoft a Apple v, v nějaké uh, hodnotě podle market capu. Microsoft má ohodnocení teďka momentálně nějaké 3 biliony dolarů, Apple 2,6 bilionů dolarů. Ano, a co se týká těch trže myslím, že Amazon by jich sám překonal. Hmm. A ono hlavně asi ten Novo Nordisk a Louis Vuitton Moet vlastně tam tvoří většinu toho podílu. A myslím si, myslím. že ASML a L'Oreal, že jsou velmi významní. Tím se těž posledné roky velmi, velmi dary. A vlastně Arnold se stal teďka nejbohatším mužem No. Což je vlastně Louis Vuitton-Barhanez. Ano, ten luxus vlastně netrpí ani na ty vysoké inflaci. No a když jsme teda u Evropy, tak se podíváme ještě na jedno takové takový úspěch Evropy, a to, že Německo teď předstihlo Japonsko, a když se stalo třetí největší světovou ekonomikou. Je to vlastně 14 let po tom, co Japonsko ztratilo pozici druhé největší ekonomiky ve prospěch Číny, takže momentálně je to pořadí USA, Čína, Německo, Japonsko. A je to paradox, že Německu se momentálně obecně nedarí a ho mm -hmm. označují za chorého muža Evropy, a naopak Japonsko, které ztratilo mm -hmm. tu příčku, tak japonský maxim se rekordně dárí. Myslím, že to je, že investoři hledí hlavně dopředu, že vidí to, že... Německu se možná bude v budoucnu dařit, když teď je v recesi a je tam třeba nějaká uh, a nebo u Japonska zase taky. Japonsko má vlastně ty, ty problémy s populací a s porodností, no. že, že tam vlastně mají problém s pracovní silou a její poklesem a je to vlastně nejstarší země světa. Tuším Japonsko. Nejstarší země podle nejstarší jako ano, populace. Takže je to tak. Nějakou poslednou zajímavou novinkou, ktorú jsme si pripravili, je že vlastne, že kontajnerová doprava, ktorá trochu potrápila celosvetové trhy v roku 2020 na 2022, keď sa vyšplhala takmer na 10 násobok, tak znovu teraz rástla v dôsledku útoku jemenských úsil na prepravné lode. Avšak obavy z toho, že by sa mohol tento scénar opakovať, sa začínajú rozplývať. Aj v důsledku toho, že aj Američania rovněž rovnako jako Evropské štáty tam posílají vojnové lode, které teda utočí zpět na tých jemenských povstalcov a ceny tých kontraktov za mezinárodnou kontejnerovou prepravu se stabilizovali a postupně začali klesat. Čiže čo je dobrá zpráva, a je na to, že právě ta kontejnerová doprava má potenciál vytvárat silné inflačné plaky. Já ja bych tě jenom doplnil, že ta Kontejnerová doprava se vlastně měří v bodech nebo ten index, a jeho maximum bylo v lednu 2022, kdy měl index nějakých přes 5000 bodů. Mm -hmm. A v současně v lednu vlastně vzrostl o 12,48% zhruba o nějakých 200 bodů, takže poměrně velký pohyb. Přejdeme na naše oblíbené rubriky, a to Babrák měsíce a Fryer. na závěr. Já jsem si vybral společnost Avast. Avast, původně česká společnost, kterou v roce 2022 koupila americká firma Norton LifeLock, bude teď muset zaplatit pokutu 16,5 milionů dolarů, protože vlastně americká obchodní komise ji obvinila z toho, že uh, nějak přeprodávala uh, nějaké data s, s, svých uživatelů dalším firmám pro marketingové účely a zároveň proto neměla náležitý souhlas těch uživatelů. Takže trošku takový paradox, že vlastně firma, uh, která slouží jako, ant, nebo která vyvíjela hlavně nějaké antivirové programy, tak uh, sama tak nějak Zdá se, nejednala úplně čestně, nebo aspoň v souladu se všemi zákony a nařízeními, a takhle asi přeprodávala data dále. Tak já jsem si vybral společnost Wirecard německou, která, jestli si pamatujete, vyhlásila v insolvenci v roce 2020 když najednou zjistila, že jí chybí asi 2 miliardy eur. <laughs> najednou zjistila, že jí chybí 2 miliardy eur. A ztrátí se. No a jel v tom vlastně veškerý management a několik zaměstnanců. A figuroval v tom i Čech, Jan Maršálek. A nedávno se ukázalo, že byl přes nějakých 10 let ruským agentem. Takže za mě je tohle snad ještě horší než ten peněžní podvod. Je o tom dobrý dokument na Netflixe, odporučuji. Taky jsem viděl. Takže taková trošku nepříjemná česká stopa v takovém podvodu. Jsme světoví tady v takové věci. Doufáme, že Jan Maršálek neposlouchá tenhle podcast a nebude potom na nás naštvaný. Ale jak ano, tak pozdravujeme. Já myslím, že Jan Maršálek má asi jiný starost, že schovává se někde pod palmou, někde v Karibiku. No, v takže... Rusku. Nebo v Rusku. No, nevím, či dorovnám teda tuto českou stopu, ale pokusím se. Mojím babrakom měsíce jsou slovenské požičky. Ešte v roku 2015 Slovensko vlastne ako jedna z malých krajín požičiavala za úrok blízky nule. Išlo o vlastne fakt premianskú pozíciu, lebo takto lacno si požičiavalo iba zo pár krajín v eurozóne. Dokonce na krátkodobý horizont si vedelo Slovensko požičať za mínusový úrok. Teraz je však všetko inak, pretože ze zo Slovenska sa stáva tak trošku rebel a nedisciplinovaný hráč na trhu a vlastně platíme za to drahou cenu, protože najnovšie dlhopisy, které Slovensko vydalo, tak majú výnos 3,5% a dôvodom je to, že máme najvyšší deficit verejných financí v celé eurozóne. Vláda se rozhodla konsolidovať tak peniaze, že vlastne nekonsolidujeme, ale v skutočnosti to financovanie ešte zhoršujeme. Viedlo to vlastne k tomu, že agentura Fitch nám zhoršila rating, a zároveň o, došlo k zhoršeniu ratingu i od o, to menej známej agentúry Scope Ratings. Ďalšími dôvodmi je teda už ta spomínaná rebelská politika v Európskej únii a nejednoznačné smerovanie zahraniční politiky, které vlastně sa najnovšie už objavilo i v správach, kedy nám česí vyslali náš bratský národ celkom silný odkaz. A ako nás to videno. Riziková príražka nás bude podle rady rozpočtové zodpovědnosti stát len tento rok 53 milionů a v roku 2027 až 238 milionů euro. Takže děkujeme. Přesuneme se k něčemu trošku pozitivnějšímu a to rubrice Frajer. Na závěr, já jsem si vybral vlastníka francouzské společnosti Love Maho, Bernarda Arnaulta ten přes Elona Muska a Jeffa Bezose a stal se nejbohatším člověkem na světě a jeho mění dosahuje téměř 200 miliard dolarů. Vlastně stalo se tak díky tomu, že vlastně těm jeho firmám se daří a dá se to považovat jako trošku takový návrat k luxusu, protože vlastně tady hm, ten, uh, ta společnost v ho vlastní třeba Louis Vuitton nebo uh, nějaké Hennessy to by byl víkend Bernýho. snad nás někdy pozve tak já se přesunu do jiného odvětví já jsem si vybral uh, britského čipaře Arm Holdings jehož akcie od začátku roku vzrostly o zhruba 100% ale zaujalo mě hlavně to že na začátku února ve svých výsledcích uh, vlastně vzrostly o 50% během jednoho dne po té, co zvýšil svůj výhled ohledně zisku a v posledním kvartálu 23 vykázal tržby přes 800 milionů dolarů, což je meziroční růst o 14% a díky vlastně tomuto překonání odhadů a lepšímu výhledu ziskovosti se do toho investoři takhle obuly a Čipař vlastně stoupil na burzu v půlce září loňského a to IPO vlastně ocenilo společnost na 65 miliard dolarů, což už je vlastně teďka několikanásobně víc za poměrně hodně krátkou dobu. Já bych teda nadvězal tak těž na dvomi firmami, které mali těž velmi vydarené výsledky. Já jsem si teda frajerů vybral dvoch, protože jich spáje jedna věc, jde o společnosti Meta, O materskou společnost Facebooku a společnost Salesforce. Obě firmy mali velmi vydarené výsledky, METE se skutečně dáří, vysoko zvýšili tržby, velmi dobře se jim zvýšila aj zisková marža, reagovali na to akci tým, že vstupili na all time high, rovnako Salesforce, který byl dlouhodobo kritizovaný, že upřednostňovali rast před ziskami, tak vlastně už niekoľko kvartálov v rade im ziskové marže vstúpajú veľmi rýchlo a tento trend pokračuje a aj akcie Salesforce vlastne stouply na historické maximum, ale čo teda spája tieto rýchlo rastúce technologické firmy je to, že prvýkrát v historii ohlasili, že vyplatia dividendu a plánujú teda vyplatit dividendu pravidelne štvoročne. To je od nás asi všetko na tentokrát. Ďakujeme, že ste nás počúvali a počujeme se na buduce.